Radiomodemy Rakom a systém Morse se prosazují i v námořní komunikaci. Důkazem toho je VHF Data, síť pro komunikaci s loděmi na otevřeném moři. Síť provozuje Telenor Maritime Radio, který za tímto účelem osadil zařízením od Rakomu své základnové stanice podél celého norského pobřeží, od Osla po Kirkenes. Díky použitému pásmu 160 MHz a především výjimečné citlivosti a výkonu radiomodemu Rakom mohou lodě komunikovat ze vzdálenosti až 150 km od pobřeží. Tím se stává VHF Data mezi ostatními komunikačními sítěmi výjimečnou a bezkonkurenční. Na lodích jsou standardně nainstalovány radiomodemy MR160. Lodě požadující vyšší rychlost připojení jsou navíc vybaveny širokopásmovým radiomodemem s přenosovou rychlostí až 137 kbitů za sekundu. V případě, že se loď nachází v pokrytí Wi-Fi hotspotu, M-Router automaticky přepíná veškerý provoz na širokopásmové připojení. Do databáze Fiskary Directorate je z integrovaného GPS modulu přenášena online informace o poloze lodí. Na trajektech a výletních lodích oceňují abnormálně vysokou rychlost odezvy terminálů při online transakcích platebními kartami. Posádky lodí využívají možnosti trvalého připojení k e-mailu. Počet zároveň připojených počítačů a platebních terminálů není omezen. Dodavatelé strojního vybavení lodí používají síť ke vzdálenému dohledu a servisu svých zařízení. Ve spolupráci se Storm Weather Center je pomocí broadcastů každých 6 hodin do lodí šířena aktuální předpověď počasí pro danou lokalitu. Síť je 24 hodin denně monitorována z řídícího centra ve Stavangeru. Pro správu a diagnostiku je využíván software Ranec. Kladné odezvy z praxe, možnost mezinárodního roamingu, dávají reálný předpoklad k tomu, že VHF data se stane standardem a bude postupně nasazována i v dalších zemích.